Ahoj, já vás vítám po strašně dlouhé době u velké sestry. Protože, jak víte, nemohli jsme jí hrát, čekala jsem, až nám zaktualizují mod, aby jsme mohli mít bistro. Navíc jsem teda čekala, až nám opraví dlouhou délku života. A bohužel ji opravili, neopravili. Ještě jsem nikde necestovala, jo. Tak nevím, jako jak přesně to bude. Ale každopádně tady vidíte, že už to máme jako rozbitý, že tam se teda chyba stala, protože my jsme měli mít 4 dny do zestárnutí, jen 4 dny, ještě jsem na to minule koukala. A najednou z toho máme 42, jak kdyby jsme teprve vlastně začali hrát, že jo. Takže se určitě shodneme, že by to nebylo tak úplně jako fair. A že opravdu se teda odehrajeme 4 dny, což máme teda úterý, středa, čtvrtek, pátek. A v pátek, že by teda oslavili narozeniny nebo v sobotu. A tím pádem bychom měli z Erika už teenagera a naše Emma by byla mladá dospělá. Já jsem se přece tak těšila, že ty pravidla už se nám trošku zjednoduší, takže to jen tak jako na začátek. Dobře. Eričku, prosím tě, zlatíčko naše, máš hotový domácí úkol, nemáš? Tak si ho rychle udělej a pak teda utíkej na záchod. Prosím tě, pojď. A Emi, co my jsme s tebou chtěli dělat? Ono už je to tak strašně dlouho, co jsme tady byli, že já už si to snad ani nepamatuju. A ty máš obrovský hlad, klasika, tak se prosím tě pojď najíst, hnedka potom budeš muset vykoupat Kiu. Kde pak to máme? Tady to máme. A potom asi taky popracujeme, víte na čem? Na tom, aby jsme se dostali do té skupiny, kde pak to máme. Kolektiv Moonwood, to je vlastně to místo, kam my se chceme dostat a s tím jsme jenom jejich kamarádi a potřebujeme splnit, že jo, nějaký ty úkoly, takže se o to určitě dneska postaráme, tak se prosím tě najez, ježišmarja, my tady máme bordel zas. Do jakýkoliv naší hry já vlezu, tak tam máme bordel, tak já nevím, čím to je. Opravdu nemám nejmenší zdání, tuhle knížku si vem k sobě, tu si ještě párkrát přečteme. Dárešek si taky vem k sobě, to se koukneme, co Kia našla. Tak, broučku, ty máš všechno, co potřebuješ, akorát ta zábava, nic moc, viď? Je, a ty jdeš vynést odpadky, ty jsi zlatíčko, tak je prosím tě vynes. A potom si asi zahrají. No, to už nemá smysl. Tak, a já myslím, že bychom se mohli vydat za tím vůdcem smečky a trošičku to všechno pořešit. Je, on už takhle na nás tady čeká, no to je zlatíčko. Tak s ním teda takhle prober zájmy, rozradostní mu den. Sotva jsme přišli, tak už tam na nás takhle čekal, ale on asi za chviličku odejde stejně do školy, že jo? Ježíš, ne, my nechceme jít vůbec. Poslat samotnou a ještě to takhle zrušíme. Ne, mě měli to. Do školy nepůjdeš a vypadá to, že ani Jakub se tam nechystá. Tak si pokecejte. Máš na něj asi špatný vliv, poslouchej. Dobře, tak ne, tak do té školy odešel. Tak jo, Emo, mě měli to. Pojď sem a něco hezkého mu prosím tě řekni. Důležitý rozhovor, to je přesně to, co potřebujeme. Je, a tady bychom to mohli sklidit. To jako sklidíme a potom si to zasejeme. Stěžovat si na školu, jak kdybys tam chodila, prosím tě. Vlkodlačí smečka. Přidat se ke smečce. Zkušební verze dát jídlo výborné kvality. Netypický předmět, jasně. A dej mu tohle, to máme dvakrát, tak mu to klidně jedno dej. Tím budeme mít splněný jeden úkol, aby jsme se k ním dostali. Teda, a když se vykecá, jo, jakože, hej, jsme tady a chceme ti něco dát, jako, víš jak. Jo, vypadá to, že se mu to líbí, dobrý. A co ještě teda můžeme udělat? Hnedka na to mrknem. Máme ještě něco, co bychom mohli splnit. Předvést pátrání, pojď, ukaž mu prosím tě, jak umíš krásně pátrat, on si to odškrtne. Že koukej, jak umím krásně hrabat a víš, co všechno vždycky najdu, já fakt budu užitečná, uvidíš. Že děláte dobře, neděláte dobře, že levá, pravá, levá, pravá. Dobře, Evo, já myslím, že tohle by mohlo dopadnout. Jo, co? Schválil nám to, uvidíme. A jdem hnedka na další úkol.
Co bychom tak mohli předvíst dalšího? Měsíční prozření, jo, jasně, protože to umíme, takže víš ty co, já jsem zjistila, že ty znaky na okraji všeho možného i něco znamenají. No tak dobře, no, tak nám teda vynadej. Tak, školní dudka, děkujem. Tak, řekni mu prosím tě něco hezkýho, třeba o fabrikaci a máme tam ještě něco, co bychom si mohli teda rovnou takhle splnit. Požádat o vstup. My už můžeme požádat o vstup, protože vlastně tři úkoly máme splněný. Jestli se dobře pamatuju, tak nám stačí tři na to, aby jsme se k ním dostali. Takže prosím tě, Emičko, mohla bys? Siminko, Emma, vám to tvoření tak výborně jde. Vylepšení elektroniky, návod na fabrikované součástky, dobře, ale to nás to tak úplně nezajímá. Tak uvidíme, jestli nás veme nebo neveme. Ne, na vysokou teď určitě nepůjdeme. Než budeme pokračovat, je třeba, abyste skutečně rozuměli tomu, o co se v kolektivu Moonwood snažíme. Za prvé, všichni musí ve smečce vytvářet dobré vztahy a pomáhat celé skupině. Za druhé, musíme sloužit jako efektivní vyslanci vlkodlaků vůči všem a důstojně reprezentovat celý náš druh. A za třetí, od všech z nás se očekává, že budeme od smečky investovat za účelem lepší budoucnosti. Takže si budeme například pěstovat vlastní jídlo a na veřejnosti nebudeme žrát gauče. Jinak já jsem teda do této smečky vstoupila ve své soukromé hře a oni to mysleli smrtelně vážně, jo. Jakmile chviličku něco z toho neděláte, v tu ránu tam máte takový jako výstražný znamení a řeší se to s váma, nakonec vás můžou jako i degradovat, že jo, protože v té smečce se postupuje, tak vás můžou i degradovat, takže oni nám tohle nepíšou jen tak. Oni to myslí smrtelně vážně. A my do toho teda půjdeme, jo. To zní naprosto skvěle, určitě. Jo, skvělý, patříme do smečky. Vítejte ve smečce, Siminka Emma se přidala ke kolektivu Moonwood v postavení Omega. Nově zpřístupněné možnosti, každý týden dostanete pytel vlčánek, takže něco k jídlu. Výtisk publikace Hodný chlapec a nové interakce dostupné pouze ve smečce. Tak prosím tě, vesele se... Ne, on je vlastně mladý dospělej, ne, je mě líto. Je mě líto, ale nemůžem. Pochlup se, že máš svaly. Jasně, to je úplně to pravý. A co můžeme teďka? Požádat o mentorování smečky, zeptat se na postavení Alfa a dát mu dárek. Ne, dárku už od nás dostal dost. Pojď, požádej ho o mentorování. Prosím tě, mouchy, nemysli na mouchy. Já se z té naší Emmy zblázním. Tak, to jsem zvědavá, co nás naučí novýho a pak bychom teda měli vyřešit, že Emma něco potřebuje a taky bychom měli jít vařit a něco prodávat a tak, že jo. Dá nám to vůbec něco, jakože novýho, nějaký body? Jo, přidalo nám to, skvělý a můžeme si rovnou koupit další vlastnost, tak to jsem ráda. Ale víte co, my s tím možná počkáme až sem, co myslíte, nebo chceme něco z tohohle? Nezdolný hlad, tak to my sem radši nechceme. A lovkyně. Všichni chceme jíst čerstvé jídlo, ale vlkodlaci to jídlo chtějí mít ještě čerstvější. Siminka Emma teď může lovit jídlo úplně kdekoliv, prostě se vydá do přírody, která je jedním velkým švédským stolem a dá si něco k snědku a ještě si přinese trochu masa na později. No to bychom možná mohli zkusit, to jsem ještě ani neskoušela, tak já nám to tam dám takhle. Takhle nám to tam dám a doufám, že to bude dobrý, že s tím neprovedeme něco, co bychom neměli. Každopádně, Emičko, pojedeme domů, protože tam máme neskutečně moc práce. Tak, jsme doma. A tady nás přivítalo tohle, takže my si budeme muset koupit ten plný uvítací balíček. Ten základní uvítací, to je jenom elektrika, voda, odpad, to jsem pořizovala vlastně naší sněhurce. A my si vezmeme, aby jsme měli i televizi a máme k tomu internet. Základní internet, jo. Tady ten už je o něco dražší. Tam máme to prémiové připojení k internetu, ale to asi až tak nepotřebujeme. Vezmeme si tady ten. Tak, to bychom měli, tak jsme zase hezky něco utratili. Ach jo, teda. A počkej, nejseš ty ta, co se má olizovat? Mrknem na to. Olízat se, jasně. Hlavně to prosím tě nedělej na veřejnosti. Ježíš, to je tak
vtipný normálně tohleto, to je tak vtipný. Beruško, ale my se teda koukneme, jestli máme něco navařeného v lednici, a nebo jestli budeme muset navařit, aby jsme mohli prodávat. Ukaž mi to. Jo, uklid zkažený jídlo, to určitě. Jo, a nemáme navařeno. Dobře, takže my teda nejspíš půjdeme vařit a taky bychom si potom potřebovali přečíst knihu, ale to potom. To potom, až budeme mít něco uvařeného. Takže prosím tě, jasně, gurmánský, vegetariánský, to bychom teoreticky mohli, hezky na večírek, ať je toho hodně. Jo, máme rybičky, skvělý. Tak já myslím, že z toho hnedka může takhle Emma navařit. Ty už by si zase hnedka spala, viď? Ach jo, teda. Tak, to bysme měli jednu věc. Další věc máme navařenou. Nastrkáme si to do ledničky, jasně. Tak, a já se asi postarám o Erička. Už toho rybaření můžeš nechat a dáme ho spat. Tak máme ráno, Eričku, prosím tě, honem se pojď vykoupat, protože ty teda vypadáš, takhle nemůžeš do školy. A pojď si rovnou něco hezky spapkat. Beruško, ty chceš jít cvičit, no, tak jako to neklapne. Pojď se prosím tě najíst a musíš, víš co, musíš konečně otevřít naše bistro. Ať taky něco vyděláme, takhle by to nešlo. Kde pak to máme, tak otevřeme a určitě pojď navařit další, ať toho máme dost. Co jsme ještě nedali? Jo, kuřátko, to bychom mohli a hodně toho udělej. Hodně kuřátka si myslím, že bude potřeba. Je, kdo nám tady dělá takhle bordel? A kio, ty se s tom ještě vymáchala. No mě trefí šlak teda. Ale vypadá to, že jim chutná, tak aspoň, že tak. Já to tady takhle honem uklidím, aby jako to neviděli. Tak, tohle radši taky honem uklidíme. Ono by se jim totiž u nás nemuselo líbit, že jo? Jak to do sebe fofruje, ne? Tak, skvělý. Vypadá to, že jim to chutná, protože i díčko dostáváme, tak já jsem spokojená. Emo, prosím tě, už to dojez a pojď vařit další, ať máme co prodávat. Ne, ty určitě nejdeš do školy. Nejdeš, zapomeň na to, máme práci. pojď, třeba tohle. Tak, ukáž, jak to vypadá. Skvěle to vypadá. Úplně božsky. Tak jim to tady takhle nabídneme, prosím tě. A uvař zase ještě něco dalšího. Pojď. Tak, třeba tohle. Je, a my budeme mít oslavu sklizně zítra. Super. Vypadá to, že jim tady chutná. To jsem taky hodně ráda. Tak, a dovaž tady to. A myslím, že to bude úplně jakože stačit, Beruško. Super, jak nám tam ty korunky? 82, 82, jak nám to tam skáče? Já jsem úplně nadšená, jako jo. Koukněte se na to, potom to tady prosím tě hezky uklid. Tak, skvělý, máme další dobroty navařený. Někde jim to sem takhle hodíme. Proč bys to nemohla, prosím tě, uklidit? Jen to uklid. Já ti tady takhle pomůžu uklidit aspoň ty prázdné talíře, ať tam mají jako místo, když si brouky někde sednou. Jo, vyfot se u toho, naprosto skvělý. Úplně to nejlepší, jako. Pěkná lednice, viď? Já si myslím. Já jaký džobry nadšenej, ne? Dobře, my tady cvičíme, já už tě asi odemknu. A skoč si na záchod a tak. No podívejte, kdo k nám nedošel normálně. I Lily Fangová se k nám přišla najíst. No teda, jakože 64 a Diška nám tam skáčou. No já jsem naprosto spokojená. Jakože fakt? Ty taky? Jo, fakt je to Greg. Dobře. Jako Gregu, ale chovej se slušně, dobře, jo? Chovej se, prosím tě, slušně. Já se ho možná i vyfotím, tňuňťu. Budeš si číst tohle, jo? Pojď si přečíst, prosím tě, hodnýho chlapce, protože já chci, aby si teda studovala a aby si objevovala všechno možné, co objevit jde.
A ty vůbec nevypadáš špatně, člověče, jen tak mimochodem. Jen tak jakože, co jsem zahlídla. Tak, tohle za tebe, Emičko, ještě uklidím. A já si myslím, že za chviličku asi zavřeme. Kolik tady máme? 7 porcí, tady máme ještě 5 a 7 sladkýho, tak jo, tak na chviličku ještě máme. Povídat si, ne, fakt si nejdeš povídat s Gregem, věř mi, opravdu si nejdeš povídat s Gregem. Jo, a teď nám všichni budou líst dovnitř, jak jsem odemkla. Spělý, jako Mortimere, fakt. A nelíbí se ti u nás, jakože no tak běž domů, že jo, teď kdo tě zval? A že z toho bolí za krkem, když si představí, že by tady spal. Tak to je dobré. Že nechte si čvachtat. A jo, vypadá to, že jsou spokojený. No super! Podívejte, co nám vyskočilo, zatímco naše Emma studovala, zatímco si četla tu knihu. Takže siminka Emma dokončila své zasvěcení mezi vlkodlaky, je čas, aby udělala další krok na své vlkodlačí výpravě. Jaké možnosti její budoucnost skrývá? Takže buď vyslankyně kolektivu, odpadlice divokých tesáků, vlčice samotářka a hledačka léku. No, my jsme se rozhodli, že z ní teda bude vyslankyně kolektivu. Uvidíme, jestli se to do budoucna nezmění. To jakože uvidíme. Ale já myslím, že ji u toho asi necháme. Tak, a začneme si teda plnit novou aspiraci. No, vidíte to, jo, kolik najednou máme bodíků. Já jsem úplně šťastná, jo, protože předtím jsme vůbec neměli šanci cokoliv plnit. Tak jsem ráda, že konečně jako jsme taky mohli. I když, jak ona bude dospělá, tak v tu ránu my ji vlastně přehodíme na tu aspiraci, kterou má mít podle výzvy. Takže, no, možná si splníme jenom trošku z toho. Provádět společenské interakce na vlkodlačích kamarádech. A to my stejně můžeme jenom na Jakobovi, že jo? Potom už ne, protože ostatní nejsou teenageři. Takže tohle stejně je pro nás nesplnitelný. Dobře. A pak si budeme dávat jinou. Takže to asi plnit stejnak nebudem. Kolik tady máme už porcí? Jenom 5. Já si myslím, že pomalu zavřeme. Nevím, kolik přesně jsme měli, když jsme, víte co, když jsme otvírali, ale neměli jsme ani 3000 a teď máme přes 4. Takže si myslím, že je to naprostá nádhera. Eričku, ty už seš doma, tak si prosím tě udělej domácí úkoly, protože s tebou budeme potom jezdit na střední, tak bych ráda, jako abys na tom byl dobře, víš jak. Tak, Emičko, ty zaskočíš určitě za ostatníma hezky za smečkou a dáme jim tam nějaký ty dobroty, ať přispějeme něco smečce. Tohle si hodíme do ledničky, ať má něco k jídlu i Eriček, tak a já si myslím, že můžeme vyrazit. No a to je skvělý, že my vlastně nemusíme ani cestovat. Prostě jakože doběhni sem. A tady my teda přispějeme k těm prostředkům smečky a dáme jim asi ty bobule vína. Prosím tě, pojď. Dáme jim bobule vína a potom bychom měli začít něco dělat s tou diplomací a to budeme muset, víte co? To nebude tak úplně jednoduchý. Já mám pocit, že ona to ještě nemá otevřený, že jo? Kde pak to máme? Já mám pocit, že ne, jasně. Ještě pořád to nemáme. Takže my se musíme pokusit o tu diplomaci, aby jsme si to mohli plnit a aby nás odsud jen tak nevyhodili, což nebude sranda. Takže potřebujeme komunikovat s někým, kdo není vlkodlak. A to bychom možná mohli pozvat Gabriel. Možná jo, že bychom se s ní někde jako slezli. My sem nepozveme, že jo, protože se bojíme, aby nevěděla co a jak. Ale mohli bychom se s ní někde slíst. A přesvědčitý, že vlkodlaci nejsou tak úplně špatný. Co myslíš, Emo? No, ono nám ani nic jiného nezbývá, takže pojedem. Tak, a jsme v baru, kam oni chodí poměrně rádi. Vyjádří obdiv, jasně, že vypadáš, Gabriel, naprosto skvěle. Tak dlouho jsme se neviděli. Tak, a holky se opravdu dlouho neviděly. Poutavou historku jí řekni. Dramatickou, jasně, musíte toho probrat úplně co nejvíc. A ona naše Emma jí teda odmítá říct, kde bydlí, ale jinak se jí vlastně
svěří s tím, že potkala vlkodlaky, protože potřebuje jí to říct, potřebuje, aby ji někdo pochopil. Neřekne teda, že ona sama je vlkodlak, to ne, to jí neřekne, to svěřila akorát Daliborovi. A prosím tě, Beruško, kde pak to tady máme? To si děláte srandu, zatímco já tady prostě hledám, jak ten blázen tu možnost, že bychom jí pokusili prostě říct o těch vlkodlacích a aby teda jako se nám povedla ta diplomacie a ona se jako nemusí povíst na poprvé ani na podruhé, tak nám tady vyskočí tohle. Emo, jako vážně? Jako fakt? Prosím tě, víš, to se mě tak úplně nehodí, jo? Tak a máme to tady, probírat život vlkodlaka, tak nejdřív s ní prober život vlkodlaka a potom jí požádáme o pochopení vlastně těch vlkodlaků. Jaj, ty mi umrzneš normálně tady mezi tím. Požádat o pochopení vlkodlaků, to je přesně to, co potřebujeme. Jako paní, vy teda jako vypadáte taky dobře, no, běžte se domů převlíct. Doufám, že nám tady Emma u toho jako nezmrzne. Jo, ježe, jasně, proč by lidi a vlkodlaci nemohli být kamarádi, že? Jo, a dopadlo to dobře, Siminka Emma úspěšně někoho přesvědčila, že vlkodlaci zase nejsou až tak špatní. A tím, že jsme si to zpřístupnili, tak teď už nám to bude úplně nádherně. Postěžuj si na problémy a pojď se prosím tě převlíct. Do něčeho, v čem ti nebude zima. A já myslím, že i naše Emma... Kde je? Kde je Gabriel? Já myslím, že s ní půjdeme jako dovnitř. Tak jí pozvi, prosím tě, znova. A něco pro mě udělej, prosím tě, jo. Kde pak to máme? Napsat si do deníčku o velké lásce? Ne, ale... Zkusí se zbavit myšlenek na velkou lásku. Jasně, víš co, přece jenom Gabriel je zadaná, víš to dobře prostě. Tak co, jak to dopadlo, zmákneš to? Siminka Emma už je úplně v pohodě, už jí nesužují myšlenky na Siminku Gabriel. Tak skvělý. To jsem ráda, že nám to vyšlo a víte co, holky, mohli byste si určitě zatancovat. Synchronizované vystoupení to ne, zvíře si tanec ne. Víš co, pojďte si možná něco zahrát, třeba tohle, pojď. Tak to jsem na tebe zvědavá. Doufám, Emí, že vyhraješ, doufám, že vyhraješ. Jej, chudá Gabriel, jak pláče, ne. Beruška naše, tyjo. No, Emi, doufám, že domů dorazí střízlivá. Jo, jasně, už to začíná. Bože, Emičko, ty budeš vypadat, jestli to takhle půjde dál. Jo, Gabriel se daří a my asi ráno budeme mít bolehlav, bych to tak viděla. Naprosto skvělý, dobře. Ajuj, jdi domů si opila. No, tak teda jako nevím, tohle nedopadne dobře, jo, tohle nedopadne dobře. Já vždycky pláču, když se jim to nepovede. Že o-ou. A jo, takhle, vlkodlačí povaha, musím se očistit, no teď se tady nebudeš olizovat, prosím tě, teď opravdu ne. Juj, Emo, ty to prohraješ, ty budeš vypadat. Dobře, já myslím, že bychom možná vůbec do města neměli jezdit. Mám pocit, že to naší Emě nesvědčí. Ale je to vyrovnaný. Dobře, Gabriel vyhrála, my jsme prohráli, Emičko, nic si z toho nedělej. Vůbec nic si z toho nedělej.
A nevypadáš dobře. A rovnou ještě k bubli fuku, jo. Ne, nelíbí se jí to. Zaplať pánbu, se jí to nelíbí. Já to tady radši ukončím a pojedeme domů. Tak, jsme doma. Emičko, prosím tě, ty se vykoupej, najíš se, skočíš si na záchod a půjdeš spát. A já si myslím, že to tady ukončím. Nevím, jak dlouhý to bude po sestříhání, ale myslím, že už to bude dlouhý dost. A uvidíme se zase příště. Takže jo, mějte se hezky a ahoj.